Sdílená doprava je v posledních letech trend. Sdílená auta, skútry i kola se již běžně zařadily do silničního provozu velkých měst. V Brně už třetí sezonu stoupá obliba elektrokoloběžek. Pane radní, jaké jsou hlavní důvody, proč magistrát města Brna podporuje sdílenou dopravu? Tak my podporujeme všeobecně tu sdílenou dopravu, ať už se týká koloběžky, ať už se týká kola, respektive auta. Ať chci nebo nechci, je to poměrně trendy věc v těchto větších městech, jako město Brno, kde se všichni potkáváme s poměrně velkou absencí parkovacích ploch a poměrně zhuštěnou dopravou v té centrální části. Takže je to směr, kterým se ty velká města vydala a město Brno samozřejmě se chová v tomto směru, bych řekl, progresivně, tak jak je to dneska ve světě obvyklé. A myslím, že je tam dokonce i nějaké zvýhodnění při parkování. Je tomu tak, to znamená ten poplatek vlastně do těch rezidentních zón, zejména pro ty uživatele, respektive pro ty provozovatele sdílených aut například je významně nižší, to znamená neplatí tu plnou sazbu jako klasický rezident nebo samozřejmě abonent a tak tomu i u těch skutrů. V srpnu 2019 jste jako první poskytovatelé sdílených koloběžek zaplavili město Brno koloběžkami, je to tak? Je to tak, bylo to koncem srpna 2019, měli jsme tady 150 kusů koloběžek, v té době ještě nebyly stanoviště, takže jsme se v podstatě rozmístili po městě tak, kde uživatelé vyžadovali, nebo když jsme viděli velký pohyb těch koloběžek, takže jsme tam přidali pár kusů. Má magistrát pod kontrolou provozovatele těchto sdílených dopravních prostředků? Tak my samozřejmě komunikujeme se všemi provozovateli, jak koloběžek, tak kol. Máme s převážnou většinou podepsaná memoranda. Ta memoranda deklarují určitý způsob chování na těch komunikacích a jsme poměrně často v kontaktu. Myslím, před několika týdny jsme před začátkem sezóny poměrně intenzivně diskutovali způsob odkládání třeba elektrokoloběžek na ulicích města Brna. Jak to vlastně funguje? Existuje asi nějaká aplikace? Je tam i nějaký minimální věk pro jezdce na koloběžce? Ano, v té aplikaci je vlastně i uvedeno veškeré jakoby informace o tom, jak ten uživatel tu koloběžku má používat a bezpečnostní informace. Takže používání koloběžky do 18 let je samozřejmě zakázáno. Od 18 let na tom můžou jezdit ve své podstatě úplně všichni. Je dobré a vyžaduje, aby měli každý vlastně bezpečnostní helmu. Jezdili samozřejmě po silnicích, vyhýbali se chodníkům a tak dále. No. Toto vlastně mají v té aplikaci na začátku uvedeno a samozřejmě si to můžou samozřejmě i v té aplikaci pustit dále, kdyby se v tom nějakým způsobem ztráceli. Takže jezdci jsou vlastně předem poučení, že po chodnicích se nemá jezdit, přesto stává se to. Chodí k vám nějaké stížnosti? Bohužel chodí ne od našich uživatelů, ale od uživatelů jiných konkurenčních koloběžek. Nicméně, pokud je to nějaká jakákoliv stížnost na naše koloběžky, tak vzhledem k tomu, že máme hlídku, která jezdí vlastně od rána, kdy se koloběžky vyváží do ulic a končí, když se poslední koloběžka ve své podstatě schová na sklad a kde se vlastně nabíjí, tak jezdí celou dobu naši zaměstnanci, kteří ty koloběžky upravují ty jejich místa parkování a tím pádem, pokud někdo zavolá, že je špatně odstavená koloběžka, tak naše hlídka, když to takhle řeknu úplně jednoduše, ji během hodiny odstraní. Kolik je tady vlastně firem provozovatelů těchto služeb a jsou ochotní spolupracovat s magistrátem? Tak co se týče těch koloběžek, tak tady jsou tři společnosti, co se týče kol, tak to jsou dvě společnosti, nebo tři společnosti. Já bych řekl, že všemi komunikujeme a snažíme se vlastně i z naší strany neustále hledat řešení, protože vnímám to, že, jak jsem na začátku uvedl, těch kol ve městě přibývat bude, toto je jednoznačný prostě a to je nutnost prostě se připravit na ty situace, které tady kdysi pravděpodobně nebyly. Takže my hledáme navzájem řešení, která by měla zabezpečit provoz nejen pro ty uživatele koloběžek a kol, ale samozřejmě by měla vlastně zaručit i bezpečnost pro ty další uživatele vlastně chodníků, jako to jsou chodci, maminky s dětmi a tak dále. Je v souladu s předpisy, pokud jezdec na elektrokoloběžce jede po chodníku? To v souladu s předpisy samozřejmě není. I jezdec na koloběžce je potažmo to samý jako cyklista. To znamená, že musí dodržovat předpisy silničního provozu. To znamená, že můžou jezdit pouze po silnicích vpravo ve směru jízdy. Je tam nějaká pokuta případně?
Pokud policista zjistí toto protiprávní jednání, je oprávněn toto protiprávní jednání na místě vyřešit takzvaným příkazem, to znamená udělením blokové pokuty až do výše 2000 korun. V případě, pokud nepostačí k nápravě ani domluva, ani pokuta, pak tento přestupek se postupuje správnímu orgánu, kde sankce je citelně větší. Můžu vás vyrušit, jak často elektrokoloběžku používáte? No, když je takovýhle počasí, tak skoro každý den. Pro mě je to nejrychlejší doprava vlastně po Brně. A jste si vědom, že jako každý účastník silničního provozu, že platí určitá pravidla? Jasně, je to stejné jako na kole, takže jezdíte vlastně po silnici, nejezdíte po chodníku a ideálně helmu třeba. Není to jednoduché, budu úplně upřímný, protože ty zvyklosti těch uživatelů, zejména těch koloběžkářů, jsou nějakým způsobem dané, třeba i ze zahraničí, a velmi těžko se nám to přetváří do našeho prostoru. Ale říkám, z našeho pohledu vlastně to zásadní bylo donutit je odstavovat to na ty místa. Tak jako auto parkujete v parkovacím domě nebo na parkovacím místě, tak bylo nutné zajistit, aby zaparkovali ti lidé koloběžku na tom definovaném místě. Tady k tomu proto rozšiřujeme tu síť a bavíme se dneska i o nějakých nových věcech, jako jsou virtuální stojany, to znamená stojany, které nebudou vlastně, nebo místa, kde nebude třeba přímo stojan, ale bude jakýsi piktogram na zemi, který bude určovat vlastně, že tam můžete tu koloběžku vlastně zaparkovat. A vracím se pořád k tomu, že bychom rádi, prostě aby ze strany těch provozovatelů byla zde určitá sankce, pokuta, ano, pro ty uživatelé, kteří nezaparkují tu koloběžku zpět na to místo, tak aby byli vlastně sankcionováni. A taková dohoda vznikla a uvidíme teďka, jestli bude skutečně dodržována nebo ne, že my bychom to vnímali i jakési porušení té naší vzájemné gentlemanské dohody. Chystáte nějakou motivaci pro uživatele koloběžek, aby zkrátka parkovali tam, kde mají? Ano, jsme to plánovali v loňské sezóně, nicméně tam jsme to otestovali, takže tuto sezónu to rozhodně spustíme v nejbližší době. Tak, jak nastavíme jednotlivé parkovací místa, tak samozřejmě pokud uživatel do toho místa zaparkuje, tak dostane potom nějakou určitou částku zpět na svůj účet. Ono víme, že ta finanční motivace je vždycky jako asi nejsilnější. Jednoznačně ano, to si můžeme potvrdit. A snažíme se velmi intenzivně doplnit a zahustit tu síť těch parkovišť, nebo respektive těch stojanů. Samozřejmě komunikujeme i s těmi provozovateli a ti nám mají i ze svých dat následně případně nabídnout nějaké další místa, které ze svého pohledu vidí jako velmi důležité k doplnění. Existuje nějaká tolerance alkoholu u koloběžkáře? To samé jak u cyklistů, potažmo i u řidičů motorových vozidel. Cyklista, jezdec na koloběžce nebo řidič motorového vozidla musí mít nulu, to znamená, není žádná tolerance. V případě, že policista odhalí jezdce na koloběžce pod vlivem alkoholu, jedná se o protiprávní jednání přestupkové, kdy v tomto případě tomuto přestupci hrozí až několika desetitisícová pokuta. Zkouší na vás někdy jezdci na koloběžce, pokud jsou pod vlivem, že vlastně neřídili na silnici, ale pouze na chodníku? Jsou to výjimečné případy, každopádně jízda jak po chodníku, tak i po silnici. V tomto případě řidič nebo jezdec musí být vždy střízlivý. Čeká jezdce, který byl takhle přistižen na koloběžce pod vlivem alkoholu, nějaký postih, pokud má třeba řidičák B na auto? Ne, v tomto případě to tak není, to znamená, pokud přistihneme jezdce na koloběžce, potažmo cyklistu, který je pod vlivem alkoholu nebo se dopustí nějakou jednání, kdyby v případě, že by řídil motorové vozidlo, by mohl dostat nějaké body, v tomto případě body tento přestupce nezíská. Jste zjevně pod vlivem alkoholu. No. Pil jste nějaký alkohol před jízdou? Ano. Kolik jste toho vypil? 2 nebo 3, 4 piv. 4 piv. Takže se teďka podrobíte dechové zkoušce? Ještě jedno. Podrobíte se dechové zkoušce na alkohol? A když to udělám? Když to uděláte, tak uvidíme, kolik toho bude a pak dál budu postupovat podle toho. A bude to s váma řešit pravděpodobně správní orgán, jo? Tak udělám. Jo? Budete slyšet tón, během toho tónu do toho budete foukat. Takže se pořádně nadechněte. A foukejte, ještě, pojďte. Tak, výborně. 1,94 promile. Celá věc bude předána správní orgán, vám dojde obsílka, bude ten přestupek s vámi dál dořešován, ano? Může se stát, že třeba těch elektrokoloběžek bude najednou po Brně strašně moc a už to bude neúnosná míra?
A takhle já si skoro myslím, že to už je dnes za hranou, protože samozřejmě ale to dá možná i počasím, že třeba to počasí ještě nedovolovalo větší užívání těch koloběžek, ale nedokážu posoudit, nakolik to je ekonomicky zajímavé ještě pro ty provozovatele. My nemáme nástroj, aby jsme zamezili dalším provozovatelům tuto službu ve městě Brně nabízet. To prostě je svobodné podnikání. My jsme samozřejmě diskutovali ten problém jakoby užívání koloběžek nejen s těmi provozovateli, ale i s policií České republiky, s městskou policií, s naším právníky. Hledali jsme jakýsi legislativní nástroj, vlastně jakým způsobem dát tomu jakýsi řád a pravidla. Nicméně v tomhle směru musím říct, že se s tím problémem nepotýkáme jenom my jako Brno, ale vlastně veškerá města napříč nejen Českou republikou, ale i Evropou. Jo. A evidentně, že ta legislativa trošku pokulhává za tou rychlostí těch nových technologií. Ano. Takže my legislativně nástroj nemáme, ano, v tuhletu chvíli a nedokážu vlastně v tuto chvíli ani odhadnout, zdali semka během této sezóny nebo nadcházející přijde nějaký další provozovatel, který bude mít chuť, odvahu a peníze na území města Brna nabídnout další flotilu koloběžek. Kolik v současné době máte koloběžek a kolik zhruba stanovišť? V současné době máme stále 150 kusů koloběžek, na skladě máme další, ale čekáme na vozovkách lepší počasí i na to, jak se trošku bude rozvolňovat, protože home office tomu dali docela zabrat. Stanovišť máme stále vždycky těch 50 stanovišť, všude dáváme dva kusy, pokud samozřejmě někde potřebujeme přidat další kusy, tak samozřejmě ty počty se sníží těch stanovišť. Kolik ta koloběžka umí dojet vlastně na to jedno nabití, anebo zároveň jak rychle jezdí? Na jedno nabití máme otestováno, ne tady v Brně, ale v Uherském Hradišti, kde také provozujeme, tak tam jeden uživatel dokonce nal 49 km na jedno nabití. Tady v Brně díky tomu terénu, který tady je, tak je tady jakoby nějakých 37 udáváno, nebo tak reálný dojezd je nějakých 28 km. Teďka tady začínáte vlastně třetí sezónu v městě Brně. Před sezónou existuje nějaká, řekněme, garanční prohlídka, než pustíte ty kolobrndy do terénu? Ta prohlídka probíhá každé ráno, každý večer. Jak jsem zmínil, tak ta hlídka, která tu koloběžku sebere večer, dávají na sklad, vyzkouší samozřejmě veškerou funkčnost, jako jsou brzdy, kola a tak dále, které by mohly nějakým způsobem zavinit dopravní nehodu. Následně dojde k dezinfekci koloběžky a nabití. No, takže každý den probíhá nějaká kontrola. Z vašeho pohledu poskytovatele, myslíte, že město Brno už je zasyceno, je na plném stropu, řekněme, počtu těch koloběžek, nebo ještě je tady místo třeba i pro jinou konkurenční firmu? Myslím si, že už je to strop. Už je tady toho opravdu hodně v současné době. Přátelé, buďme k sobě v brněnské dopravě ohleduplní. Jitka V. Pánková, Jihomoravská internetová televize, Brno TV.